Mějte teda, jak jste to viděl? Já tam pomohl jsem chytám ryby. No. A uslyšel jsem ranu, viděl jsem košík, že jsem se dohodil do vody a jednou jsem viděl ho. Jo, takže tam padl tam sám, tam. Nemohl ho někdo zhodit, sám tam padl. Před 0-1, před 20. Před 0-1, před 20 a prosím tě, jo, padl tam sám, mám tady svědka, jo, nebylo tam cizí zavinění. Jo, jasně, pán tady chytal ryby a všechno viděl, jo. Ale co tady s tím košem hledal za štěstí? Před 20, no. Slyším Dallas? Se propojení s ližanama, jeletí tam 140, no, takže budeš tam mít vyhodný. Jo, dobrý, ale tu sanitu asi nasměruji, protože jo, já nevím, co mu je, on nekomunikuje, já sice vidím, pohybuje se tam jako dobrý, ale určitě by se na něho měl někdo podívat, protože jenom ten pád tady z toho srázu nějaký ten otřes způsobit musel, jo, on tam padl, on má nákupní vozy. Na druhou stranu, jo? Tam, já to objevím tam a samičku, bude na výzum a taky tam. Budeme jinak, jo? Super, kde to chceš na druhou stranu, to má na papu. Mám potom vezmu, jo? To není důležitý. A zvládku je vůl? Já nevím, jak to vyspěduje, ale má to tam dává, tak je to direktní. Tak já. No a tě vidím na GPS-ce, jo? Myslíš tu ulici přes dvoru na druhé straně, jo? Ano, přištíte. Na tu stranu. Dobrý, jo. To bylo rád, ale to můžu tam nemá vytáhnout té vody. A kde tam nade? Jenom se... Máte beru. Pokud to stojí na druhou stranu, tak se teda zpátky. Dallas, před 20, prosím tě, on tam jel kolega autem na druhou stranu, pomůže mu ho vytáhnout tam, z té druhé strany je ten břeh přístupnější než tady ze strany středu, tady je vysoký taras, takže by bylo dobrý tam směřovat i tu RZ-tu. Ale když by to nešlo, je tady lávka, jde to oběhnout, jo, já jsem na středňácké straně, kolega šel na druhou stranu, na stranu východu a Jara jde už od toho človíčka tam tahá, jo, přes řeku a na druhou stranu. Rozumím, co jste dala? Normálně zpátky na styl, pak na Západovickou doprava na Světlech a na Západovické Šámalová, jo, normálně kolečku. Jo, teď to tady dávám dohromady dveře, to bude vzat, jak říkáš, ty Šámalovský. Jo, kolem Zdrojovský. Jo, můžete to vidět, jo. Dallas, před 20, tak pro tvou informaci člověk vyloven, jo, na břehu. Jo, 40 dala, že RZ by ti měla jít naproti přímo, teď to říká věc. Jo, my o sobě víme, dobrý.
střed 01, střed 20. Určitě. 01, sanita na místě, ještě nevidím na číslo, ještě to musím pak vykomunikovat s kolegama kolikátka, ale píš čas, jo, na místě. Jo.